200 brzda po pravu. Levá 6 vypus. Levou 6 vypust. Do levý 5, 6 vypust. Do levý 5 zůstaň. To je levá 5, 6. No to je levá 5, zůstaň 10 brzda pravá 8. 40 brzda levá 5, 6 vypust. 30 brzda levá 9 odboč. Padesát pravá, 4-5 vypust. 40 pravá, 4 do levý 3. 50 pravá, 4. 100. Levá 3, utahne 4-5 díl. 50 pravá, 4-5. 100. A brzda po levu pravá, 9 předem. Pravá 9 středem, zůstaň. Do levý 7 středem, zůstaň. A hned pravá 7 středem, odboč. Je do levý 4 na horizont. 30. Levá 4 delší na horizont. 20. Levá 4 full. 50. Brzda. Pravá 2, hned levá 7. 50 horizont full středem, 50 ještě jeden horizont full středem a 100, levá 1 utyče, 30 brzda, pravá 5 zůstaň, 10 levá 6 lepší středem, 30 pravá 5 středem, do levý 5 středem lepší, 40 levá 3 do pravý 3, 30 brzda hop, 40 šoton. Šoto a 50 brzda po pravu, levá 7. A 10 je levá 7. A 20 levá 2. 20 levou 5 pro brzdy. 10 brzda, pravá 9. Bude pravá 9. 20 je pravá 5, 6 katmoc. 20 pravá 4. 40 rovnej na vrata pro brzdy po pravu a levá 5. 50, levá 4 delší, pro brzdy zůstaň. 10, brzda po levu, pravá 5 a rozbalí, pravá 5 rozbalí. 100 a brzda po pravu, levá 6 zůstaň. Do pravý 9, do levý 6. 100, levou 4 vypust. 50, levá 4 a 100. Levá 4 delší zůstaň, 50, brzda retardér, pravá 6, levý 9, klouže. A dopravý 6. 50, pravá 3, 4 delší přes horizont. 100, pravá 4 na horizont. 30, horizont full středem, 100 brzda na značku. Levá 4, 5, dlouhá moc, díl a zůstaň. Díl a zůstaň, 40 a pro brzdy, pravá 5, rozbalí 4 full. 50, pravá 3, delší vypust. 50 brzda po levu, retardér je zleva. 70, levá 4, delší full vypust. 70, levá 4, 5, delší díl. Do pravý 3, 4, full. Do levý 3, 4. 100 brzda po levu. Pravá 8 je dlouhá. Pravá 8. A je dlouhá. Je do levý 5, vypust úpatníku, utahne 5, 6. Utahne 5, 6 úpatníku. Do levý 5, full. 70, horizont po levu. 30 pravá, 4, 5 delší, 100 horizont, 50 brzda levá, 5 delší vypust a brzíme do levý 5 delší vypust, 30 brzda levá, 5, 6 delší a zůstaň, to je ona, 30 pravá, 5, 6 dlouhá, zůstaň, díl, do levý 4, 5, 50 kosky, pro brzdy po levu, pravá 5 delší, a 50, brzda, klouže po pravu, levá 6.
Levá 6. 50. A brzda klouže po levu. Pravá 6 rozbalí. 50. Cíl. Dobrý.